Dámy a pánové, já vás tu vítám u mýho dalšího videa a dneska opět si poslechneme další krásnou písničku od Mikra. Opravdu skvělý song, který přišel, nebo abych byl správný, který vydal dneska na YouTube. Jo? A je to ještě lepší než Party, je to lepší než ostatní jeho songy, no poslechněte sami. Myslím si, že bychom mohli začít tenhle ten rozbor a rozebrat si tuto písničku do podrobna, tak pojďme na to. Tak vidíme, začátek opět od Mikra, velmi skvělej, mimochodem zlepšil podle všeho grafiku, protože když si koukneme, nemají flow, je velmi dobře napsané, tohle musím pochválit, tohle má Mikro velmi dobré, ale zase mi ten dojem kazí ten dým z huby, no zase prostě ten swag, no. Pozor, to znělo skoro jako Rytmus za 20 let, za 20 let Rytmus pojede stejný, jo. Čili Mikro nám jde do přibližně 50. roku, asi má 50 podle tohohle starého zvuku hlasu. No. Ty vole, on jenom je gorila, hu! No, tvoje skilly gorilské jsme už slyšeli, nepotřebujeme to slyšet zase, jako jo, jen tak mezi náma. Kolikrát ještě zopakuješ slovo hu? Já si připadám, jako nevím, jestli myslíš jako Who, jako opravdu gorila, anebo jako ten seriál Doktor Who, neboli kdo, Doktor Kdo, abych byl správný, překladu. Pozor, jeu, vracíme se ke starým kořenům, jako na začátku jako na začátku písničky, opět nahodil stejný ten. Ale mimochodem, tady máš značku LG, to bys si měl zamazat, protože nedostaneš autorský práva. Jako vážně. Myslíš to vážně? Co má Duklok jako youtuber společného s tvojí písničkou? Zpíváš snad o něm? Proč ho tam hážeš? Proč si bereš papír a podle všeho je to Centrofix a píšeš jeho jméno? Proč? Řekni mi, jakou to má logiku vůbec? Jako, nepochopil jsem to trošku. No, nová fráze, nemají flow, takže text velmi zase skvěle propracovaný, zase vidíme plno rýmů, krásných super věd, jo, tenhle song bude zase virální. Aha, počkat, tohle si vrátíme zpátky, protože tohle bylo velmi zajímavé, musím uznat, tohle jsem trošku nečekal. Ano, tady, pokud počkejte, dám to ještě trošku nahoru, no, tak. On píše jména těch youtuberů úplně záměrně, protože Duklok asi typu na něj dělal rozborový video, nebo hejtoval ho možná. Benatar, pokud vím, dělal rozbor, který jsem viděl i já, mimochodem jsem se dost zasmál. Jako bylo to fakt dost vtipné, Benatar to zabíjel bohužel víc jak Mikro. Což zabíjí každý z těch youtuberů, co hejtou, to každý zabíjí víc jak Mikro, ale tak to prostě. Nemají. A nějaká Insidia něco, což neznám, ale Benatar a Dukluka znám moc dobře. Hele, mimochodem, všimli jste si toho, ale on změnil beat? Jako, jestli si nevšiml, beat byl dobrý, jako možná si myslí, že ten beat byl špatný, a tak dá jiný beat. Ale to nebylo o beatu, ten beat byl dobrý, ale ten tvůj hlas, to jak si nešel do rytmu, to jak tvoje slova nedávaly smysl a hlavně to tvoje party u té minulé písničky. Prostě problém byl tvůj hlas. Já jasně, každý máme nějaký hlas, ale aby to šlo aspoň do rytmu, když teda nemáš dobrý hlas na repování, tak aspoň jdi do rytmu, když teda aspoň něco. Ale ty ani do rytmu nejdeš. Ruce držíš podle všeho haram pivo a říkáš prostý slova, což je text, který dělá dneska každý rapper. Bohužel každý rapper, který nemá bohužel budoucnost. A tak to prostě je. Ale musím uznat, ta grafika toho videa je velmi dobrá. To si myslím, že opravdu v tom si tak vyhrál, že musím pochválit. Jenom by to chtěl ubrat těch prostých slov a to, že si někdo něco oplot, to jsem už nerozuměl, no, to je klasika, já mu nikdy nerozumím, co zpívá. No, zpívá, rapuje, takzvaně rapuje,
No a jinak jako grafika videa je super, myslím si, že by každý rapper tohle ocenil. Aha, čili on tady vlastně zpívá o youtuberech a o těch youtuberech, kteří jim ho hejtujou. Čili měl by si zpívat i o mně. Já tě nehejtuju, já tě jenom rozebírám, to je rozdíl. Já tě jenom rozebírám, já jenom chválím tvoji reperskou scénu a to, co jsi dokázal, protože kdybych tě neuznával, nepíšu ti komentář a nedám ti odběr a nekouknu se na tuhle songu. Mimochodem po tomhle videu opět napíšu svůj komentář a opět mu dám like, protože myslím si, že tohle je ještě lepší hit jako ten minulej. Tohle má opravdu kvalitu. Mě dokázal i balet uplět s babkyným svetem skurvený, si na piču. Mikro, už by to chtěl trošku méně sprostý slova, já už si připadám, ty mi to tak házíš do hlavy ty sprostý slova, že já ráno vstanu a budu prostě mluvit jenom sprostě, já prostě už nebudu umět mluvit normálně, proč mi to děláš, proč prostě nespíváš normálně, proč takhle, proč furt, že jsou skurvený a že to jsou na piču a tohle, to jde chytit aj nějak jinak. To ale věř, dneska já tu dávám freestyle, to dneska si jde to, co já chci už. Ale mimochodem, teďka si zněl už jak starý děda, co už nemůže mluvit úplně. Dávaj tady freestyle! Už prostě, znělo to prostě, jak kdyby si už nemohl mluvit. Ale prostě musím uznat, zase velmi dobrý text. A konečně řekl první nesprosté slovo, a to je freestyle. To ví každý, já to mám piči, já to dneska freestyle. To je hrozný, tohle je hrozný flow. Tohle nemůžeš myslet vážně, když to vypadá, jak kdyby si chytal infarkt a umíral na křesle. Nemyslíš si, tu písničku zpíval na svý židli a zrovna v tom momentě ti někdo píchal tušku do zadku, ale zní to tak. Prostě jak kdyby si ze sebe tlačil ty slova a nemohl si to chytit normálně, protože tě něco bolí v zadku. Tak to prostě zní. Jako, proč? Vždyť to je úplně zbytečný mikro. Tak ty, proč tohle děláš? To už je lepší, jsou i ty songy party. Jo, taky to bylo nelogický, nesmyslný, ale toto už je moc. Tady už prostě ani ten beat není tak famózní, jako byl v tom party. Tam byl dobrý beat, a i v dalších songách byl super beat, tady už tak dobrý není. Což zase kází ještě víc dojem. No, jdeme dál. Jako, máš je v piči, ale furt o ní zpíváš. To nedává smysl. Už třetí písnička, co jsem se díval na tvůj kanál, je o tom, jak jak tě oni hejtujou. A stejně to furt neděláš, ale tímhle, že děláš tyhle ty songy, vůbec, že ty písničky děláš, se ani nediv, že každý tě hejtuje, protože jsou trapný. Tam vůbec nespíváš, ten text nikdy nemá logiku. Jo, teďka má logiku, protože zpíváš furt jenom sprostý slova a říkáš, že nemáš rád, že máš piči. Ale si váš song party neměl vůbec logiku, nešel si do rytmu, co čekáš, že tě budou chválit za takový rap? Jako mě si nátknul, já jsem ti ten komentář napsal. Ale je prostě ne, oni mají rádi prostě normální rap a ty, to není ani rap, to co děláš ty, to je prostě jenom zpívání takzvané, nějak pokoušet se tam házet slova, ale nevím jak ty děláš ty songy, ale vůbec nejdeš do rytmu a já nevím, jestli si tu písničku pouštíš, jak ji uděláš. Asi ne, protože jinak by si věděl, že nejdeš do rytmu a já být reperem bych tohle v životě nevěděl. Pro mě by to byla totální ostuda, jako já nejsem nějaký reper, nebo že by dělal nějaký songy, ale prostě já, jako člověk, který by tohle udělal, jako tohle vytvořil, tak bych tohle smazal po jedné minutě, protože tohle fakt je shit a nejdiv se, jsou ty hejty a ty hejty budou dál, protože dokud nebudeš aspoň chodit prostě do rytmu, té hudby prostě, nebudeš házet ty slova do rytmu, tak prostě to bude znít trapně. Navíc ten flow, ten je úplně trapný, aspoň mluv normálně, a ne tohle. Bang bang, ty vole, normálně střílíš z bazuky, pozor na tebe. Haha, já jsem se, jo, smějeme se všichni. Ale tomu té velmi talentované písničce teda má zase mnohem větší logiku. A řekl zase skurvený se, nemohl říct prostě
můj životní sen, nebo že si splní svůj životní sen. On musí říct svůj skurvený sen, on to nemůže říct normálně, řekne to prostě. Počuj ma ty hovno, fiška, lede jak hovno, slono, máme to piči dneska, fetujeme. Toto je docela hezké, jako mimochodem tady toto zobrazení tvojí postavy je docela dobré, to musím uznat. To hono, ty koko, už to pohodl, dneska moc li flita dávat, to je studenek Bratislavy, má to piči, idem si to, čo já chcel, ľudia mi hovoria, že já to jebnu. Tohle, tady, to jak ty rapuješ, jak vlastně dáváš to do toho rytmu, to bych se strašně, ale teďka ti to jako nástroj, to by se hodilo do jednoho toho tvýho beatu, co tam byl. Tam by se ten tvůj rytmus úplně hodil, ale ty jsi tam použil úplně jiný rytmus a tady zase úplně jiný rytmus. Prostě tady se to hodí něco ve stylu rychlosti, jak jsi měl párty. Prostě tak to prostě, tohle se vůbec jako, já nejsem nějaký, že bych byl nějaký rapper, co by dělal hudbu, já nedělám hudbu, nevím, jak se to má robit, ale rozhodně, když slyším ostatní rappery, jako je Pauly Garant a další, tak prostě jejich text dává smysl a i do rytmu, chápeš to? Hector, ano, jeho texty nejsou jak famózní, když některé písničky poslouchám a líbí se mi, ale některé se totálně nesnáším. Třeba písničky jako je Proč, nebo ještě Mám nohy v pěst. Nohy v pěst, to vůbec nechápu, jako co je jako na tom suprovýho, jo. Ale on jde aspoň do toho rytmu, ale ty ani do toho rytmu nejdeš, to je právě ten problém. Ale efekty má dobré, to je jako musím uznat, ty má fakt dobré. To bylo co? To takhle bych to odrepoval, kdybych zrovna šel na záchod a zrovna z mě vyletělo totální srajda společně s kukuřicí v ní a fazolema. A totálně by mi začalo pálet prdel z toho. Takhle bych asi vypustil takovýhle zvuk, kdybych třeba, dejme tomu, na tom záchodě s někým mluvil. Ne, s někým mluvil, to znělo divně. A já ti jako už nerozumím ani co mluvíš, to je ten problém. Bude z toho piči, dneska si dávám i ten to, čo chcem. Nepotrebujem žádné piko, môžem ti jebať ten tvoj plep. Hip-hop reality, jebem na pocity, lim opísané zošity, každý deň, čo vypem a Ty vole, to je tak rychle normálně, že ani já, ty vole, kdyby byl zhulený marihuanou, což se už pár stalo, ani takhle rychle jsem nebyl. Hele, nebolí tě pusa, jako docela jedeš rychle. A pak to typek zpomalí, no tak ty vole, tak to musím uznat, to bylo dobrý, ale musím jako mimochodem jenom uznat, jako jen tak mezi náma. Strašně rychle to dával, jako. Jako popravdě, mě by bolela pusa, jako. Tohle už bylo hard, tohle žádný rapper takhle rychle nejede, možná Eminem, vole. Já nevím, jestli je tvůj vzor Eminem, ale asi jo, protože jediný von jede takhle rychlý bomby, no. Možná ještě pár těch černochů, no, v Americe, a dejme tomu nějaký, možná Čech, ale nevím, nenapadá mi nikdo, kdo by v Česku takhle rychle dělal texty, ale myslím, jak to tak zpomalil potom na tom konci. To bylo dobré. Tak. Takže můžeme teda začít hodnotit. Takže zhodnotím to takhle. Tahle songa zase určitě bude trhat. Zase to bude totální virál, jelikož tahle písnička už má 301 slednutí a ta songa tam není bůh jak dlouho, protože diskutujeme na komentách, jo. Jen tak mezi náma. Tak počkej, dám od nejstarších, jo. Nebo no. Koukneme se. No písnička tam je podle všeho 4 hodiny, možná 5, jo. A během 5 nebo 4 hodin už to má 301 slédnutí. Jo, takže já si myslím, že tenhle song zase bude urvávat, zase to bude virál. Protože už teďka vidíte počet lajků a dislajků, myslím si, že lidem se to velmi líbí. Ale 18 lidem se to líbí, ale víte co, já mu dám taky like. Je to dobré, mikro, pokračuj. No. Počkat, mikro tu psal komentáře.
A hele, zjistili jsme tady zajímavou novinku. Nějaký týpek tu psal komentář. Keď si dáš masku, to neznamená, že nikdo neví, kdo jsi. Keď to uvidí policia, nebude dobré, mikrenko nebude. Mál jsem povolení od města. Povolení od města. Co pak tam u vás šéfuje nějaký kreten? Vždyť tohle nemůže povolit. To je totální shit. Kdyby viděl, co mikro dělá za songy, tak by mu to zakázal hnedka. Když tohle... Proč? Proč? No. Vidíme zase tady... mimochodem sdílel plno lidí, zase tady psal plno lidí, mezi které mimochodem to mi dost zarazilo. Dál taky Tomáše Tatára, což je mimochodem slovenský hokejista, je to slovenský hokejista. Hodil tady taky, počkat, někde to najdu. Očkejte. Jo. Ty tady nadáváš na Dukloka a pak ho tady dáváš. On nadává na Dukloka ve videu, jo. Napíše v tom písničce jeho jméno, jakože patří mezi ty hejtry a mezi ty špatné lidi. A tady ho potom, chápete, dá? On ho tady, dívejte, teď vám to ukážu. Tady, takhle vám to zamotkím. Tady je, prostě počkat. Tady je prostě Duklok. Chápete, to on to nedává smysl. Já se vám ještě zkusím najít Benatara. Jo, protože já jsem se myslel, že to bude i Benatar. Prostě já se tomu nebudu ani divit, jako. Popravdě. Ale nevím, no. Ale co tady vidím, je tady hokej, co má hokej společně s tou písničkou, zomrel si, zabil. Ty vole, to čo si dal. Prank. Gogo's vlog. Gogo's vlog, tam strčíš, prostě nedá to vůbec smysl. Vůbec jako ti youtuberi nepatří dají do tohoto reperského raonu, no. Jako tady hážíš Jenise, Zachyho a další prostě, to nedává smysl vůbec. No ale jako, aby jsme nezůstali opět pozadu, já bych si zase dovolil napsat koment. Protože si myslím, že zase mikro posunul svoji laťku trošku vejš a zase to má prostě naději, že v budoucnosti bude tenhle ten rapper mnohem lepší, než si myslíme, protože už teďka nám tady ukazuje, jaký má talent a já mu to prostě zase musím napsat. Takže mikro. Super song opět, počkej, napíšeme super song, opět si nesklamal. A myslím si, že jsi nejlepší rapper. Díky moc za tuhle písničku. Aspoň když se budu nudit. Tak vím, co pustit. Jen tak mimochodem, možná mám v plánu prostě mu tam to video poslat. Jako kdybyste viděli jeho Facebook, tak mi to napište. Možná mi řekne, prostě možná mi to ohodnotí, třeba budu příštím videu já, třeba budu v té písničce moje jméno, což by bylo super, protože by mi aspoň pomohl se proslavit. Hádám, že tímhle zase pomohl lidem prostě se zviditelnit, protože už 301 lidí to vidělo, z toho typu, že aspoň 100 lidí z toho mohlo najít, youtubery, třeba získali odběry, já nevím, jako já nechci získat nějak odběry na jiných lidech, jo, ale prostě byl bych rád, kdyby tohle video našel, protože si myslím, že mu to možná pomůže se ve své tvorbě ještě zlepšit. Protože to potřebuje jako sůl. Ne, nepotřebuje, jo, songy jsou prostě skvělý. No dobrý. Tak to by mohlo stačit z tohoto rozboru na mikra. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte určitě like. Pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište důvod, proč jste ho dali. Já vám mimochodem strašně moc děkuju, že u videí je maximálně jeden dislike a že tam je hlavně, že tam jsou lajky, těch komentů je míň, ale to tím, že jsou prázdniny. A lidi prostě jsou prostě na prázdninách u známých a tak a prostě nemají čas sledovat videa, což je logický, jo. Ale pokud vy, co sledujete moje videa, je sledujete pravidelně, tak bych byl rád, kdybyste si tohle slídli. No a taky se díval na moje další videa a mimochodem napište mi do komentů, jak se těšíte do školy, protože já popravdě už se docela těším.
Ano, zní to vtipně. Já jsem se nikdy do školy netěšil a minulý rok, to si pamatuju, tak když jsem natáčel video o prázdninách, tak jsem zmiňoval, že školu nemám rád a že do ní nechci jít, ale je to z toho důvodu, že poznám nový lidi, poznám nový učitelky, třeba nebudou tak blbí jako na téhle škole, kde furt do mě jeli, že jo. No a třeba to bude úplně lepší, no. Uvidíme. Ale taky mě čeká shánění učebnic a kupování učebnic, protože učebnice vám už škola nedává, ty už si budu kupovat sám. No, je to úplně v prdeli, ale tak co. Aspoň možná, že když bude škola, aspoň moje slednutí zase půjdou nahoru, možná víc, zase bude víc komentů. Pamatuju si, kdy u videí bylo i 30, i 40 komentů, dokonce u některých videí bylo. A teďka jsou tam celé 5 komentů a je to škoda. Já rád odpovídám na vaše dotazy, rád si přečtu vaše názory a tak. Takže pokud se vám tohle video líbilo, dejte určitě like. No a my se uvidíme u dalšího videa. Tím teda čus.